Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Šibík. Dámy a pánové, pokud byste to náhodou nevěděli, tak pan Jan Šibík je fotograf, jehož fotky si zaslouží nejen obdiv, ale jak se domnívám a jsem přesvědčen, já i úctu. A to velikou. Ale k tomu se dostanem. Ostatně... Přinesem dárek. To jste hodnej. To jsou vaše fotky. No je to moje kniha, ta nejtěžší, kterou jsem zatím vydal. Jo, no. To je krásný. Děkuju vám moc krát. To se těším. 2,30 kg. No jo, ale to vevnitř je úžasný. No. Počkejte jenom, abychom prolítli ty vaše ceny, takový ty Czech Press fota, nebo co jste všecko pozbírali, jenom tak stručně to tady hoďte do vzduchu. Tak nějaký to Czech Press foto a WordPress foto jenom jedno, no. Jo. To je takový to já jako nic. Top. No a fotíte? Skoro ne. Ani na mobil? No fotím na mobil, já rád fotím. Ale já pak se na to vždycky podívám a jsem takový posmutnělý. No dobře, ale tak kdyby nějaká fotka se povedla, tak to zkuste poslat do nějaký soutěže. Zatím jsem nedospěl přesvědčení, že by si to zasloužila. A pak třeba, když vidím fotky, jako jsou vaše, tak mě to decimuje, jako ta moje neschopnost. Ale o to víc se umím radovat z té vaší schopnosti. Ale já bych poprosil, tady se podíváme na telce. Máme teď dobrou telku na to, víte, na fotky. Pokud tam nepadá ta cedule, tak to QLED znamená, že opravdu to uvidíte tak kvalitně, jak jste to vyfotil. Já jsem právě musel posílat větší data, jo, no, aby to ta televize větší fakt větší rozlišení, no protože to máme tady tuhle tu novinku QLED. Ale jenom kdybyste mi tak stručně řekl třeba tohle vždycky k té fotce. No, to je arabská revoluce a symbol takových těch revolucí je Viktorka. Ano, ano. Blbý je, že je zakrvácená. No, ale je to z arabského jara teda. Arabského jara. Ano, další. Tohle? No, to arabský jaro to bylo ještě? V Egyptě, bylo v Libii, to je zrovna Libie. To je takový to, do toho Kaddáfího, ta pěst, ano, jak tohle. Tam sedí, jo. No, tak sedí. To je takový byl 4-metrový monstrum jo, a to byl ta pěst drtěla americkou stíhačku. Jo. A oni to potom, když to dobili, tak oni to chtěli zlikvidovat. A ono to bylo neuvěřitelně přidělané, takže asi 2 hodiny to prostě kladivama a majzlíkama se snažili odstranit. Jo. No, pak to spadlo, já jsem si myslel, že to byl ten symbol, ale ta fotka se moc nepovedla, tak nakonec jsem vybral tu, tuhle kde tu. To tam jako sedí jenom. No, no a to je krásný. No, tohle není krásný, ale to je zase z Egypta, máme tu střídačku, ale to jsou ty arabské revoluce. Ano, ano. Oni se tam mydlili navzájem. No tady je taky vidět. Ty, který fandili tomu prezidentovi a ty, kteří byli proti, vlastně Mubarak. Na nadostanu taky vidět, jak jste blízko tomu, že jo? To je... Hrozná poučka. To vždycky, když mám workshopy, tak těm lidem říkám blízko, blízko. No. Víte proč? Ne. Protože to zajímavé na té fotce je ve obličeji. Aha. A ten obličej musí být vidět, když vlastně takový ten symbol, že manžel fotí manželku, ukašny, manželka DDDDD a pak je tam taková velká, tak nevidíte nic. Ale to je záměr takže někdy. Poučka, když fotíte. Ne, u manželky to může být záměr. Jdi dál, ještě dál. Tak. Dobrý, ale... No. Ale být blízko... Ne, to já vám rozumím. Ta emoce... Ta tam je vidět. I ta, no. O který mluvíte, tak by tam byla vidět. To by bylo stejně já silný. Já vím, ale ono může jít o to, že on jí třeba chce nakočírovat do té kašny, že jo? Takže... Ne, ale máte pravdu a tady je to třeba krásně vidět. Jako tady to, že jste blízko, je z toho opravdu cítit. Na druhou stranu, vy jste... Já to tady mám někde, kde vy jste všude byl. Vy si to určitě nepamatujete, ne? Já už to ani nepamatuju. No, tak já vám to řeknu. Kde jste všude byl, jo? Tak vy jste byl po konci komunismu v Rumunsku, pak jste dělal masakry v Sierra Leone a Liberii, hladomor v Sudánu, Somálsku nebo Egyptě. Dělal, fotografoval. Fotografoval. Já jsem... No tak, že jste dělal hladomor? Ne, no to je jasný. No, Sierra Leone, Liberii. Já pořád věřím v to, že ještě pár lidí to ovlivní a že... Ne, to máte pravdu. Těma fotkama bojujete proti tomu, ale tak já to tady jenom dočtu, jo? Hladomor v Sudánu, Somálsku, Etiopii, exodus iráckých Kurdů do Iránu, války v Afganistánu, Chorvatsku, Bosně, Kosovu, Abcházii, Čečensku, Náhorním Karabachu, Jihoafrické republice, Iráku, genocidu v Rwandě,
uprchlické tábory v Tanzánii, Sudánu, na Haiti, Angole, Somálsku. Objevil se na místech živelných katastrof, zemětřesení Armenii, Turecku, přívalové vlny Srí Lance, hurikán Katrina v New Orleans, sledoval izraelsko-palestinský konflikt, včetně vypjatého pohřbu Jasira Arafata nebo odchod izraelských osadníků z pásma Gazy. Všechna čest teda, pane Šibíku. Tohle kde? Ukrajina. Ukrajina. Tohle je úžasné. Ta zima, jo. No a jak vždycky jít, ty revoluce, jak? Vždycky ty revoluce na Ukrajině jsou, tam byla ještě předtím oranžová, vždycky mrzne, zima, jako jo. Ale to fotografům pomáhá. Vždycky, když prostě mlha, nebo prostě ten dým, to dělá jako... Že to máte to trošku jako takový workshop. To už byla druhá rada. To jako, první rada chodit blízko k lidem, když je fotíte. Ne. A druhá vyhledávat mlha, oheň, dým. A v zimě je na Ukrajinu úplně šance na revoluci, čili já vám musím říct, že já vozželím tu tohle strašně. Teď jsme střihli, teď jsme na Haiti a tam se při tom zemětřesení hodně rabovalo, hodně kradlo, ale ve velkým, tak lidí bylo hodně moc. Ta noha, to je noha policisty a to vás šokuje, ne, že policista. To je strašný. No, jasně, no, jenže vy byste měl vědět to, nebo kdyby vy jste věděl, že ten Černok předtím ukrad televizi, využil té přírodní katastrofy, ukrad, tak už byste řekl, jako, že to je drsný, ale no, asi byste to zmírnil. No. No jo, to je pravda, takhle ta fotka vypadá jako... No tady na něj míří, oni říkají, že to je jediná složka, která na Haiti funguje, je policijní složka, policie. Aha, jo. A to jsou ty obchodáky při tom zemětřesení. A tady je teda jenom jeden. Já mám záběr, kde těch lidí běží hodně. Aha. Ale tenhle mi připadnul lepší. Vybral jsem tenhle. No tohle je drsný, no, to do něho bodá. To je strašný. A to je taky na Haiti, jo? To je pořád při tom zemětřesení, protože mě to vlastně, ta samotná přírodní katastrofa, mě to vlastně přebylo právě to rabování, že těch lidí bylo hrozně moc, kteří se to účastnili, toho rabování. Hmm. Protože tam tolik takových fotek. No. Tohle už je uprchlická krize. To je, když vlastně ty uprchlíci procházeli přes tu Evropu. Aha. Na maďarské hranici, maďarsko-srbské hranici. Stavěl se plot, ještě ten plot nebyl. No. Když se teda takovouhle fotku, musíte vstát hrozně brzo. Tam asi nejvíc funguje to světlo, ta mlha trošku. Dobře, v kolik? No, blbý je, že se rozednívá, to je Idomeni, kemp, tam oni se ty uprchlíci zastavili a je to tak ve 4:50, takže to znamená stát ve 4 hodiny. Stanete s tím, že doufáte, že uděláte nějakou takovou fotku, přijdete tam a neuděláte ji. Takže druhý den znovu. A kde tam bydlíte, znovu, když tam jste? No, tak nějaký hotýlek tam se najde. Jo. No, se modlí. No, ale tam zase, co tam jako je zase ta? Ta mlha. No. Vy už neskoušíte rovno. No, jasně. No, ale pak je taky... Já si ji udělám ale uměle, tu mlhu. Si to zakouřím sám. No, ale to bude to aranžování a to jsme se shodli, že to jako já se vím, poznal. No dobře, tak když chci vyhrát World Photo, no tak to tam si nakašíruju, no. No pak je tam ještě důležitá kompozice. Ano. Tohle prosím vás kde? Tohle na Lesbosu, to pozadí, to je Turecko. Tady je břeh Řecka. Řecka. To je prostě 15 kilometrů. Ano, ano. To byly ty nejdražší jízdenky za těch 15 kilometrů. Jo. No tady máte kompozici dobrou. Nemám, protože podívejte se, nahoře chybí hlava toho člověka. No a co jste prečetal? Vedle mě byl Ponomarev, mě se to blbě, to jméno říká, jo. To je vidět, a no. On stal vedle mě v té vodě, no a on za to má zase to WordPress foto. On tam toho člověka má celýho, ale to ten samý okamžik. A nestrčil do vás něco? No já jsem uklousám. Jo? Mm-hmm. No ne, jestli vám nepomohl jako Ponomarjev trošku.
Ne. Ono se to o něm ví, že on je strkavej takový. No, on je to docela hodnej kluk, mi připadá, ale už dvakrát prostě někde jsem byl vedle něho. Vedle něj, on... A jemu to už dvakrát vyšlo a já tak jako paběrkuju, no. No tak musíte si hlídat vršek té fotky, hele. To vám dávám ten... zadarmo tu radu, jo. Dobrá tak, rada, no. No. Hlídej, ale ono víte, to je, ono víte to že je, máte slabý ty vršky. Ta situace je hrozně vypjatá, no, je to prostě hrozný rychlosti. Vítnete do té vody. No, a no teď... to já věřím. No a stejně, tak si říkejte. Bacha na ty vršky, jak říkal Kraus. Dobře, dám na to pozor. No, dejte na to pozor. Když jste tam někdy byl, měl jste pocit, že už vám jde opravdu o život, že jste se bál, že už jste to přehnal? No... To jsem se bál dost často teda. No, že jste si říkal, tohle už jsem přehnal. To už jsem... No, to jsem si říkal, ale... Tak proč jste tam jezdil znova, když jste si tohle říkal? Když chcete udělat ty silné fotky, když to chcete vidět na vlastní oči, tak vám nic jiného nezbývá. Přítelkyně na to má takovou radu, kterou teď velice často užívá, že říká, teď přece stačí, když seš v tom uprchlickém táboře, teď nemusíš být v té první linii. Ano. Ale myslím si, že spíš jako trošku manipuluje. Udělat dobrou knihu, tak vy tam musíte mít nějaký dramatický fotky a pak nějaký ty fotky z toho uprchlického tábora, kde je ta mlha a ta kompozice a tak. To už, co jsme si řekli v té první hodině. No. A vy teď děláte takovýhle workshopy, že jo? No, jako pro kohokoliv. Dokonce dělám workshop na to, jak se fotí digitálem. Jo. A kdybyste neměl digitál, tak to nevadí. Dělám i na, tady mám v kapse mobil, na to, jak se fotí mobilem. No, ne, ale že si... No a to může se přihlásit opravdu kdokoliv. Je to... Ten na ten digital je 10 hodin a na ten mobil 7 hodin a probereme všechno, jdeme fotit, je tam ta přímá ukázka. Jo, jako 7 hodin, je to 7x po hodině nebo 2x, 3,5 nebo jak to je? No 7 hodin v celku. Jo, v celku. Nějaká, no tak, ježišmarja. Jako teorie a 7 hodin v celku. Pak se jde fotit. Aha. A pak je hodnocení těch fotek. No, ale tak o to musí být docela zájem, dneska všichni fotí. Je o to zájem, mi tam chodí hodně lidí, ale samozřejmě, kdyby mi tam přišel někdo jako vy, no tak to je reklama, jak, to bych fakt jako... No. Mohli bychom si vymyslet, že já jich tam jako přišel teda, a vy byste mi dal jako nějakou cenu, kterou jste ještě předtím nikomu nedal. Jako cenu. Šibík Press, nebo Šibík World, nebo... No mě se sem moc nechtělo, jo, a... Sem. Protože já na ten váš pořád koukám, jo, se já třeba sem. To je pro mě? Bylo to původně pro Moniku, ona to nepila, no tak... Mě vyskl úplně, ale teda... No já se vám nedivím, když říkáte takový hrůzy tady. No, nicméně, jako ten váš pořad je bezesporu kvalitní. Ale já třeba, když mám čas... Se to vylepšil trošku. Někde, no, ještě přidám, jo, když prostě někde takhle jsem a mám čas v hotelu, tak já si třeba sjedu 5 dílů za sebou a bavím se. A říkám si, no ale ty lidi občas dostávají teda záhul tady. A teď najednou je to v obráceně, nebo takhle to vypadalo, že to bude. A my jsme o tom dlouze diskutovali s přítelkyní a ta řekla, byla kategoricky proti tomu, říká, nechoď tam, budeš jako blbec, jako jo. Ty se neumíš vyjadřovat krátce. Co je? Ta bude teď koukat, jak se pletla, hele. No, nechtěla si se mít ani sednout, jo. Nabízíte ty dva lísky. No. Nevím, nechal jsem to jako propadnout. Nechal jste to radši... Já bych vzal maminku, ale ta je na dovolený. Jo.
To je otáž, přijete domů, ale, jestli ona tam bude vůbec, ta přítelkyně. Co jsem chtěl říct je to, no, že jsem si říkal, že... Máte těžké životy doma. Že kdybych tu knihu se mohl vzít, a to jsem vůbec nedoufal, že byste se mi zeptal na workshop, a to vůbec nedoufám, ale když byste se ptal na ten workshop, no tak já mám vystaráno na takových, no, 3, 4, 5 let. Jste chtěl říct 5 a pak se začal ubírat. No, jako přeháním občas, jo, ale tak... No teďko bude otázka, jestli když přijete domů, jestli tam přítelkyně vůbec bude, že jo? Bude, protože ona říkala, že se na to koukat nebude. Nebude. Ona je nějaká zaťatá, hele. No, hrozně. A co s ní budem dělat, jako no, já bych si přišel vyfotit do toho workshopu. Já bych chtěl fotit jí. To ale, já to spíš mám jako na, že fotíme ty lidi na Václaváku a na Karlově mostu. No, ale já bych chtěl fotit jí. No, ale to není jako, já nedělám workshop na portrétní fotografii, to neumím. Já ji nebudu fotit street jako portrét, já budu dělat reportáž. Street, jako to, co potkáte, no, momenty. No tak, tak domluvíme, ať vyjde z baráku, já si jí budu blízky. A já si to nazvu Šibíková na cestách a... Vyblejsknu, to říkáte tak amatérsky. No. Vám by pomohl ten workshop, fakt. A co jsem měl říct, že jí stvárním, nebo zachytím? Vy blejsknu, no já blejskám, já jsem amatér. To je od blesku a já říkám, jedna z těch pouček je, nepoužívejte blesk. Já ho nepoužívám, ale slovo vyblejsknu miluju. No tak znělo to tak jako... No to je takový to, starý... To focení je hodně o přemýšlení, to je o koncentraci. Předtím, než jdu fotit, přitom, když fotím... No. No a proto to chci dělat... na otázku, proč, aspoň v duchu, no, ale potom je důležitý i ten výběr těch fotek. No a já jsem si vybral... To není takhle jako, že vyblejsknu. No já jsem si vybral tu vaši zapšklou partnerku, protože si ji vyfotím, jak je zapšklá na mě. No tak zapšklá, ale ona má jiný jako klady. Jo, to věřím. Ale já jsem si to vymyslel, já mám koncept hotový. Mně teda zapškla nepřipadne. Hele, nesnažte se dostat z maléru teďko. Jako, co mi teď zbývá? Já vám řeknu, jak to bude. Já nevím. Já vám řeknu, jak to bude. No. Vám řekla, že se na to nepodívá. No. Jo. Budete spát, pohoda, a najednou bude vstávej. Co jsi to tam kecal? Protože se na to v noci tajně podívá. A víte, co já bych chtěl? Vyfoťte mi, jak na to kouká. A když mě dáte fotku, jak na to kouká... Tak přijdete na workshop. Já přijdu na workshop. Tak jo. Jan Čivý! Jan Čivý!